No, moje bezprostřední reakce tak v první chvíli, když mi to psal režisér dokumentu Filip Štoček, tak mi to psal do Messengeru, tak jsem si myslel, že si to nedělá jako nějaký dobrý den. Opravdu jako ze začátku jsem tomu vůbec nechtěl věřit, dokud mě právě nekontaktovali přímo ze show. Opravdu jako přišlo mi to dost neuvěřitelný, že zrovna já bych měl jít ke Krahuzovi. Přibližně tak nějak tuším, ale absolutně nevím, co můžu čekat. Teď tady před natáčením, jo, mám trochu trému, jsem takový trošku nervózní, ale myslím si, že to zmáknem.